úžasný kreativní líčení. Tohle to, co vám ukážu, tohle to je fakt paráda. Je to wow. Tohle to je nádhera. Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Všem, co čekali na tohleto video a co mi často psali, nebo mi třeba nepsali, ale čekali a říkali si, kdy už to vyjde, tak chci jedno vysvětlit. Nebojte se, tahleta videa budou častá na můj vkus, než dřív byla, ale nebudou úplně pravidelná, protože ne vždy je možnost čas hlavně na to natočit hodnocení líčení, protože třeba video, kde vlastně rozebírám ty absurdity, které jste vyslyšeli, tak to video mi zabralo hodinu, možná i půl hodiny, ne, hodinu mi zabralo, ale to jenom proto, že jsem musela pořád odbíhat za prckem, protože plakal a kdybych točila hodnocení líčení, a hlavně jsem si říkala, že to mám za půl hodiny natočený, tak to teda natočím, když je ještě teda, jakoby, ještě mám jakoby pracovní dobu. Ale hodnocení líčení je na mnohem delší dobu, na mnohem delší povídání a nemůžu tam být neustále přerušovaná. Takže když vím, že opravdu teďko není vhodná doba natočit tenhle ten typ videa, tak ho prostě nenatočím. Jo, všechno právě je bohužel řízený tím malým smraďochem pokakaným, který vlastně teďko řídí tu domácnost. Ten určuje, co se vlastně kdy bude dít, protože opravdu s dětma není snadný si všechno takhle plánovat. Nicméně, nebojte se, není to tak, že bych na to zapomněla v žádném případě. Mám to v hlavě, mám to i v tom ve svém rozvrhu napsaný, kdy to budu točit, čili dneska. A teď se tedy na to vrhneme. Jak víte, tak jsem tenhle ten typ videa teďko trošičku pozměnila tím, že vám budu vlastně dávat témata, kdy budete vlastně na to vytvářet líčení a je to úplně jedno jak. Prostě dám téma a vy se podle toho zařídíte. Nebojte se, že bych zapomněla na ty, kteří potřebují poradit s líčením. Jsem si vědoma toho, že vlastně hlavní důvod, proč jsem začala točit tento typ videí, bylo vlastně poradit vám. Tak se nebojte, já to chci právě rozdělit a chci to právě dělat i zajímavější, čili právě budu zadávat témata, znovu to radši zopakuju, budu zadávat témata. Vy mi pošlete v určitý den, prostě v určitý den, který já určím, ne prosím vás jinde, protože zase opět mi chodili jiný dny nebo až třeba týden po. Tak to se prostě vůbec tam nezařadí, ale dobře, já už to prostě opakovat nebudu. Kdo to neposlechne, tak to už je prostě jeho problém. Nicméně z těch vlastně vašich posledních fotek já budu vybírat 10 nejlepších a toho nejlepšího z těch 10 nejlepších ohodnotím balíčkem produktu. Každopádně, jak jsem řekla, tak hlavní vlastně prioritou těchto videí je poradit vám, čili budu dělat i vlastně poradnu. Hodnotím vaše líčení, poradna. To bude vlastně po tady tomto chci točit, to budu teď točit zítra. No, to bych měla točit zítra nebo pozítří, to se ještě uvidí. Kdy mi budete posílat vy, co si nejste jistý s nějakým líčením, ne, že bych vám ho ohodnotila, jo, to máš super, tady to, ale třeba mi pošlete fotku nějakého líčení, který třeba chcete tvořit, ale nevíte jak na to, kde děláte chybu, co vylepšit, nebo třeba jenom čistý obličej a řeknete mi, hele, chci se líčit výrazně, ale nevím jak, nevím co dělat, jaký barvy se ke mně chodí a tak dále a tak dále. Jen to chcete takhle rozdělat, aby si vlastně každý našel to svoje v těchto videích. Fotek na téma vášeň mi přišlo opravdu hodně, kolem myslím 60 e-mailů mi přišlo, takže jsem se tady tím, nebo 70 dokonce, fakt jako horda. A takže jsem se tím tady prokousávala, ale bohužel stále tady nemám těch top 10, mám tady asi zatím top 20, nebo top 20, tak, který jsem ještě nerozdělala, takže jdu na to. Jako říkám vám, že já jsem slušně v háji. Protože tady to je jedno krásné líčení vedle druhého. Jedno krásné líčení vedle druhého a z toho vybrat těch 10, to je prostě, to je něco nemyslitelného. Já se vůbec nedivím, že na mistě České republiky je tolik porodců, protože, ty vole, já se omlouvám, že vám tady do toho žvíkám, ale za 20 minut, no, za 15 minut přijde Petr s Verčou z tréninku, a já nemám časy teďko, jako už jsem dostáhla a nemám časy teďko odběhnout ještě do kuchyně a udělat se rychle něco k jídlu. Takže jim tady takhle, no. Jako teď se tady fakt už prodírám fakt nádhernýma líčníma, ale
prostě jenom top ten to má být. Takže už je to tady pro mě jako fakt makačka, protože ty holky jsou prostě neskutečně kreativní. A líbí se mi, že to pojali různě. Že to líčení, to vášeň pojali prostě porůznu, tak jak to vidí. A to se mi strašně líbí. Takže první slečna, která se dostala do top 10 a tím to gratuluji a gratuluji každý, která se sem dostala a děkuji všem, co poslali ty e-maily, protože bylo strašně moc. Bylo tam strašně moc krásných líčení, ale prostě, jak jsem řekla, jenom těch 10. Jenom těch 10 se sem mohlo dostat do toho videa. A jedním z nich je tahle ta slečna, je to Dominika a hrozně se mi líbí, že použila růžovou barvu, takže podle ní je nejspíš vášeň teda taková ta růžová, jemná, zamilovaná a ta srdíčka vlastně v oblasti, kde se nám tvoří, nebo se tvoří pehy, že jo, od sluníčka, tak to se mi strašně líbí. Je to takový něžný, je to strašně hezký, že líbí se mi, že i nám, líbí se mi, že i nabarvila obočí, že vlastně celý to líčení je vlastně v tomhletom duchu, je to hrozně pěkný. Upřímně teda já bych neměla nervy na ta srdíčka. Jako, takže obdiv veliký, protože mě je jasný, že mě by to vůbec nešlo. Další slečna, a tu jsem už viděla předtím, než jsem vůbec do těch e-mailů koukla, protože to hodila na svůj Instagram a označila mě a úplně mě to posadilo na zadek, protože tohleto je úplně úžasný, úžasný kreativní líčení, který prostě ve mně, já tam tu vášeň prostě vidím, já to tam vidím, je to wow, jako obdiv za ty třpytky. Já třpytky sice miluji, ale na tělo bych se nedala, protože mi jasný, že pak se jich zbavovat, to, jako to musí být něco. Jako tohleto je fakt, to je paráda, je to nádherný, líbí se mi ty rozetřený rty, protože to ve mně právě jako je ta mázlá rtěnka, jo. Wow, jako wow, jako vidím to po několikátý a i přesto jsem z toho úplně hotová. Ahoj, tady posílám ti můj make-up look, se kterým jsem se chtěla zapojit do tvojej výzvy pod pojmom vášeň. Jsem se hned představila lásku, láska na milion variant, proto je můj look aj farebný, avšak někdy ju prevádzají aj slzy. Jako strašně se mi líbí právě to, jak ty jsi to pojala. Právě láska, ale lásku a vášeň občas právě provázejí i slzy, je to tak, prostě láska umí strašně bolet, ale můžou to být i slzy právě z té lásky, jako veselý slzy, dojetím a takhle, takže strašně se mi líbí, jak ty jsi to pojala, je to krásný, je to barevný, úplně nádherně vytvořený, ty kapky, jo, ty srdíčka, jakože z těch slz, je to perfektní, nádherně vystínovaný. Wow. Pokud vás tady nějaký look zaujal, tak samozřejmě tady máte i Instagramy na ty holčiny, tak se na ně mrkněte a zkuste je podpořit třeba lajkem nebo odběrem. Tohle to, co vám ukážu, tohle to je fakt paráda. Je to wow, ale prostě já v tom tu vášeň taky vidím. Ale úplně jo, jako tohle to je naprostá paráda. Prostě kdyby mi nikdo neřekl, co bylo tématem, tak bych prostě hned řekla, to je vášeň, láska, vášnivá láska, prostě protože já to tam vidím. Taky neuvěřitelně kreativní make-up. Ahoj, posílám takové každodenní líčení do videa na téma vášeň. Vášeň mám spojenou hlavně s láskou a přijde mi chaotická a neuchopitelná, takže právě proto toto líčení. A tohle to je naprostá paráda, ty mazance, který člověk si řekne, no, jenom takhle čmárnout, máznout, to prostě to je nic, ale ne, on opravdu vytvořit čáru, která bude vlastně nejen čárou, ale bude mít nějaký smysl, bude prostě, bude tam vidět ta myšlenka, bude to, není to jednoduchý, jo, jenom taková čára, jenom takový flekanec, to prostě není jen tak a tady to, tohle to je prostě wow. Další líčení je spíš takový na párty, ale taky vidím tam tu vášeň, líbí se mi ta cihlová v kombinaci s černou. Jo, asi to bude zvláštní pro někoho, jakože černá vyvášně, ale já ji tam naprosto chápu, tu černou, protože, jak jsem řekla, vášeň je pro mě taková drsná, úplně vrhnout se na toho člověka a
ta černá prostě cihlová, tmavě červená, tomu prostě úplně sedí. A tohleto líčení je naprosto uchvatný. Krásný rty, krásně vykonturovaný obličej. Naprosto nádherný obličej vůbec té slečny nebo paní. Takže se když tak omlouvám, myslím, abych neurazila. Ale nádherně vystínovaný, nádherně vytvarovaný, prostě tohleto. To je paráda. Ta pleťovka je dokonalá. Pak tady máme další na téma vášeň. A to jsem tady nechala, protože barevně je to úplně jiný, ale přesto já tam tu vášeň vidím. Vidím v tom vášeň naopak mezi dvěma cizími lidmi a tam ta vášeň je pro mě jakoby taky taková drsná, ale spíš jakoby jinak barevná. A musím říct, že to vystihla přesně tahle ta slečna, kde použila spíš fialovou barvu, která není úplně jakoby pro vášeň typická. Ale já když to vidím, tak právě vidím dva cizí lidi, někde naberou se seznámě a najednou cítí prostě tu vášeň mezi sebou, nějakou tu chemii, ale vědí, že to je prostě jenom na chviličku, tak přesně takhle já si to představuji. Tohleto líčení se mi hrozně líbí. Less clear nude rty, takže nám ty oči krásně vynikly. To je paráda, to je wow. A máš hezký nechty. Závidím, už bych taky potřebovala jít na nechty. Tohleto je nádhera. A úplně v tom vidím nějakou španělskou krásku, co jde prostě po ulici a teď se za ní otáčejí ty chlapy a ona jde, prostě nádherná, tvarovaná žena. Jo, úplně vidím Moniku Bellucci, úplně ji vidím. A tohleto líčení, ona i samotná slečna je nádherná, ale to líčení tam prostě vidím. Je zvláštní, jak taková věc, jako je jenom líčení barvy a jak je to posazený, co to ve vás vyvolává. Já jsem to uviděla a najednou Španělsko. Španělská kráska. To je taková paráda, ten nádherný cut crease. V kontrastu s tou světlou, to bude zlatou, se třpitem. Nádherný linky, to je prostě, Jako, myslím, že už se mi nedivíte, proč mám problém tady vybrat jenom jednoho člověka, jenom jedno vítězné líčení, protože tohle to je jedno parádní líčení vedle druhého. Tohle to líčení je svým způsobem takový jednoduchý, ale opět já to tam prostě vidím, ta červená cihlová, líbí se mi ty nabarvený řasy, spodní taky tou červenou, je to fakt pěkný. A opět černá, béžová a červená. Opět tam vidím takovou tu drsnou vášeň, ale pojatý trošičku jakoby nositelněji a strašně si mi líbí ten detail té červené linky pod obočím. Je to zvláštní, ale je to pecka. Je to fakt nádherný. No, ty nádherně vystínovaný kouřovky, to je úplná dokonalost tohleto. Ahoj, tady jsem tvoje dlouholetá faninka a nějakou další make-up výzvu jsem si nemohla nechat ujít. Je mi 20, líčení můj koníček od 14 let. Zajímám se o to víc než o cokoliv jiného. Posílám 3 fotky na téma vášeň. Doufám, že se ti bude líčení bude líbit a budu ráda za tvůj jakýkoliv názor. Toto líčení pro mě vyjadřuje vášeň k líčení jako takovému. Snad se ti bude líbit. Znovu opakuji, strašně se mi líbí, že jste pojali tu vášeň porůzno. A právě tady přesně vidím tu vášeň pro to líčení. A naprosto to chápu, naprosto to tam vidím. Krásný, nádherně vystínovaný, kombinace barev je naprosto uchvatná. A ten cut crease, to je paráda. To je wow. Wow, ten detail, to je prostě wow. Tady tu vášeň pro to líčení prostě vidím. A jsem ráda, že si nepoužila žádný další barvičky na tváře, ani na rty, naopak si nechala právě vyniknout ty oči. A je to naprosta pecka. Tohle líčení ve vás třeba nemusí evokovat tu vášeň, ale já tam vidím právě vášeň pro zlato, zlatou barvu. A naprosto to chápu, protože já mám zlatou velmi ráda. Za prvý krásná kombinace barev. Naprosto perfektní, zelená a ta sítivě oranžová jdou perfektně k sobě, byť to jsou naprosto rozdílné barvy, tak k sobě krásně jdou. Plus zlatý plíšky a zlatý plíšky vlastně takhle na té tváři. To je prostě bomba. Tady vidím prostě vášeň pro zlato. Luxus, bohatství, nádherný oči, tyjo. A asi chci ty šaty, co máš. Ty chci. Takže, jsme na konci. Jako
Vy se mi nemůžete divit, že mám teďko velký problém. Vy se mi nemůžete divit, protože tady je jedno nádherné líčení vedle druhého. Každý líčení představuje jiný pohled na tu vášeň. A já jsem z každého toho líčení naprosto unešená. Líbí se mi, jak jste se s tím pohráli, co to ve vás vyvolává a to jste právě přenesli na ten obličej. Je to pro mě strašně těžký, asi vím. Kdybych mohla, tak brečím, ale nebudu, protože jsem se dneska dobře nalíčila po dlouhý době zase. Takže nechci, protože tohleto líčení mě baví a nechci si to poníčit, ale... Vítězkou této výzvy líčení na téma vášeň se stává Luca. Tohle je pro mě prostě naprosto parádní. Krásně vystihnutá ta prudká vášeň mezi dvěma lidmi. Je to skvělý, je to povedený, kreativní, strašně se mi to líbí. Jsem unešená a strašně moc gratuluju. Takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že vás bavilo. Určitě napište dolů do komentářů, které líčení se vám nejvíc líbilo. A já se budu těšit na další video, na další výzvu. Další hodnocení líčení bude tedy poradna. Výzva už byla, kdy jste mi měli posílat ty fotky, to už jsem dávno zveřejnila. Takže to mi teďko neposílejte, ale nebojte se, bude. Možnost posílat fotky, že tady mám akorát 15 těch e-mailů a to si myslím, že bude tak akorát. Takže se, ale nebojte se, bude možnost mi posílat, jo, nikam nespěchejte, neposílejte mi to jiný dny, než já sama určím, protože to bych tady měla úplně zasekaný e-mail. Téma další líčící výzvy najdete dole v informacích, kde budete mít jak téma, tak datum, kdy to máte posílat, e-mail a prostě veškerý informace spojený s tímhletím. Já to teda teďko ještě upřímně nevím, ale vy už to tam vidíte napsaný, já to teď až budu tohleto video stříhat, tak to musím teprve vymyslet. Chci, aby to bylo něco zajímavého, něco, co vás donutí opět se vyřádit. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.